Vážení přátelé, dobrý den. Pozvání na dnešní schůzku přijal můj kamarád, doufám, že to můžu takhle říct, herec, muzikant, filozof Honza Budař. Dobrý den, vážení přátelé. Čau. Těší mě, děkuju za pozvání, Tomáši. Honzo, prosím tě, nejseš z toho už unavený, z toho všeho, z té situace, která dneska panuje? Teď která situace myslíš? Myslím tu situaci, že kolem nás tady koronavirus a opatření a... To, co mě někdy dostává a unavuje, je ta přítomnost té obrovské lži, která s tím je spojená, a manipulace, která s tím je spojená. To mě dokáže unavit a rozesmutnět. To jo. To někdy jo. A můžeš být konkrétnější třeba? Žijeme v době, kdy tato doba až s odstupem času bude nějak vyhodnocena objektivně, řekl bych, protože v tuto chvíli, když se tak moc lže ohledně toho, ohledně těch všech věcí, které se dějou, a tak se manipuluje s těma všema různýma informacema a tak moc se vytváří strach v lidech, že teďka konkrétně pojmenovat, jak a co všechno se skutečně děje, je vlastně nemožný. Mm-hmm. A na to narážíme asi všichni, protože jsme z toho pak zmatení. Jedni říkají to, druzí říkají to, jak to teda je. Já na to mám velice jasný názor od první chvíle, co se to začalo dít, a já jsem o tom přesvědčen, že to tak krásně, že to je tak fantastická hra právě pro manipulaci a vytváření strachu a závislosti lidí a zadlužování lidí, tak to prostě se nám takhle děje, jsme v téhle fázi a nikdo moc nevíme, jak to celý se vyvine a kam. Jo, a máš teda pocit, Honzo, pro mě, že tě do toho skáču, ale máš teda pocit, že i ty statistiky těch umírajících a přeplněný špitály pacientama s koronavirem, jakože to je součást? Já tam nemám ty informace, jo? Já nejsem u toho, kde ty lidi s tím virem leží a jak. Ke mně se jenom dostává informace jako ke každému z nás, ano, o tom, že někdo z nás známých, kdo jsme to... koho známe, to zažil, ano, prošel tím. Ty průběhy jsou různý. Někdo to prošel tak, že ho trošku bolelo v zádech, někdo to prošel tak, že málem umřel. Já záměrně nesleduju žádný zpravodajství, který informuje jenom o tom, co všechno je špatně, jak naše imunita a naše tělo rozhodně nemá schopnost se bránit, léčit, nemá žádný... je vlastně neschopný, ne zoufalý a potřebujeme nutně, aby se o nás někdo postaral a někdo nám dodal nějaký výživy zvenku, tak to já nesleduju, protože si to nemyslím. Já myslím, že to tělo je dokonalý nástroj, který se o sebe dokonale stará. Ale to nezaznívá v tom zpravodajství. Ani jednou jsem to tam neslyšel. Kdyby tam byl zaznělo, všechno je v pořádku, zvládnete to. Zvládneme to všichni, je to v pořádku. Naše těla jsou zázrační stroje, nebo jak to říct, jo. Honzo, a když teda, že tady to naše povídání jakoby nemá být o těchto věcech a za chvilinku odbočíme, ale poslední otázka k tomuhle tomu našemu stavu nebo té společnosti. Máš pro sebe nějaký vysvětlení, proč se to děje? Myslím teďka odhlídnu to od politiky, od té manipulace. To nemám, protože ono to s tím tak už se souvisí, že pro mě to je naopak tím způsobovaný, to, co se děje, takže to já nemám vysvětlený. A to, proč je to takto způsobovaný, tak to je ta odvěká hra moci, která je známá, úplně popsaná do detailů ve všech různých dílech literárních a všech dalších možných. Orwell třeba. A je pořád stejná. Ten princip je vlastně neměnný. Vždycky se to tváří jako ochrana něčeho. Měli jsme tady protektorát, byla taky ochrana nás. A vždycky je to přímo spojený s naprosto nehoráznou lží. Tak to zažíváme a to je něco, co je velmi málo příjemného.
Chápu. Určitě pro všechny. Hmm. Čeče, ty máš velmi hluboký hlas, teď to tady slyším, jak máš hluboký tóny. Aha, no vidíš, no. To je zvláštní. Honzo, prosím tě, pustíme se do normálního povídání. Jo? Já jsem se tě ptal prostě proto, že se to na nás valí tady ze všech stran. Já, když jsem si dělal rešerše, takový průzkum pro sebe, co všechno si kde řekl a komu a na nějaký témata, tak jsem zjistil, že všechny otázky, které jsem ti původně chtěl položit, už byly položeny a ty jsi krásně odpověděl. A tak jsem vzal za vděk svým oblíbeným Proustem a jeho 35 otázkami při přípravě fiktivní postavy. Mm-hmm. A proto ti položím tyhle ty otázky a poprosím tě, aby jsi byl tak hodný a odpovídal, jako by si nebyl fiktivní postava, dobře, ale aby si odpovídal sám za sebe. Dobře, přičemž těžko říct, jestli skutečně nejsem ve skutečnosti fiktivní postavou. To je možný, protože... Tomu došel Jim Carrey mimochodem. Když hrál Andyho Kaufmana, tak se tak vžil do úplně jiného člověka, mm-hmm. že když pak skončil tu roli, tak zjistil, že vlastně úplně přesně neví, kdo je, když takhle snadno mohl být někým úplně jiným, než on sám. Ano. A dospěl k tomu, že v podstatě i Jim Carrey jako takovej je v podstatě taky taková postava, kterou on sám si někde vymyslel, teď ji žije, a tak znám jeho pocity. Jako rozumím mu. Takže to mě trošku... Proto říkám, že těžko říct... No chápu, i to není fiktivní postava. Trošku mi to připomíná vyhlasnou postavu českého herectví, ne-li největší postavu, Otuplka, který je pověstný tím, že se tak vžíval do svých postav, že z nich nedokázal vystoupit, mm-hmm. že jo? Což mimochodem měla být původní otázka, jedna z otázek. Vím, že ti položil, myslím, že ten Petr Horký, můj kolega Petr Horký, teďka doufám, že to nikdy Petr Horký neuslyší, protože by mě asi nenadal. Honzo, prosím tě, anketní otázka pana Prousta, číslo 1. Hmm. Jaká je tvá představa absolutního štěstí? Těžká, viď? Pro mě představa absolutního štěstí, jedna z mnoha, je tato. Procházím určitou bránou do dalšího bytí a existence. To znamená, že v podstatě současně umírám a současně se zrozuji. A v tom okamžiku cítím bytostné naplnění, že všechno, co se mnou jakkoliv souvisí s mým životem, minulým i tím budoucím, který přichází, je naprosto dokonale v pořádku a já se cítím úplně milovaný sám sebou i existencí. Tak to je pro mě jedna z představ dokonalého štěstí. Ty jo, tak teď mi tady cinkla sanice o zem. Okay. Jedna z mnoha. Chápu. Číslo 2, Honzo. Čeho se nejvíc bojíš? Čeho se nejvíc bojím? Ten děj nikdy není... Strach pro mě nikdy není uzavřený děj do jednoho okamžiku. Je to vždycky průběh okamžiků, mm-hmm. znamená, že to je děj průběžný. Takže pro mě říct, čeho se nejvíc bojím, je vlastně nemožný, protože neexistuje pro mě nejvíc se bát. Existuje pro mě obrovský strach, který jsem mnohokrát zažil. Mm-hmm. A ten strach se dotýkal mnoha různých dějů, věcí, lidí, asociací a tak dál. Takže říct, čeho nejvíc se bojím, je pro mě vlastně, já bych tam nebyl přesný v té odpovědi. Takže můžu říct věci, kterých se bojím. A to jsou věci, jako třeba bojím se, mám strach, když o sobě pochybuju. Mám strach, když se dotýkám nějakých
míst v sobě, který zažívám poprvé, anebo věcí, které zažívám poprvé, dějů, které zažívám poprvé, tehdy mývám strach. Mm. A to jsou, a nemůžu říct, že je největší, protože není to možné pojmenovat jako největší, jo? Protože pro mě největší je něco, co přesahuje všechno ostatní a to bych asi křivděl zase těm jiným strachům, který jsem kdy zažil. Jo. Je to děj průběžný, no. Tak to je. OK, děkuju. Jakou vlastnost na sobě nejvíc odsuzuješ? Jakou vlastnost na sobě nejvíc odsuzuju? Já často sám sebe umím kritizovat v myšlenkách v hlavě a často tu kritiku umím odsoudit další kritikou. Takže to z toho stává takový zamotaný kruh, zamotaný kruh myšlenek v hlavě, který mě vede do stavu, kdy zažívám malou spokojenost, malou radost, takový chvění a právě třeba strach. A toto umím hodně kritizovat. A zároveň umím kritizovat to, že to kritizuju, protože už je toto kritizování. Takže se naopak učím to na sobě nekritizovat a i toto se přijmout jako jeden z dějů, který jasně. Se zase promění v něco dalšího. Pořád se učíme, prostě to je jasný. Jakou vlastnost nejvíc odsuzuješ u jiných lidí? Já umím odsoudit, když se někdo chová jako svině. Jo. No. Jo, to chápu. To je jasný. Pětka. Jakého žijícího člověka? Křivdím vlastně prasatům svíním. Lepší slovo tam nemám. No. Je to takový trefný. To říkal Miloš Forman. To slovo používal. Aspoň jsem dosažil nějakým jeho povídání. Tak. A já mám Miloše Formana moc rád. Tak proto jsem začal to slovo taky použít. Jo, já se vrátím k té pětce. Jakého žijícího člověka nejvíc obdivuješ? Je jich mnoho, opět. Mám spoustu lidí, kteří mě inspirují a kteří obdivují, tak jedním z nich je třeba Sting. Ten mě moc baví. I tím, jak je člověk, i tím, jaký umění dělá. Pak se mi moc líbí Steven Spielberg jako režisér, jako člověk. Já vlastně si všímám, že víc mě ty lidi zajímají, kdo jsou zač jako lidé. A všímám si, že vždycky se to pak odráží v jejich tvorbě. Takže Steven Spielberg, Tom Hanks mě moc baví jako člověk. Mně se líbí. Myslím si, že to je sympatický chlapík. Pak, tak to jsou třeba jedni z těch, no. A víš, že Tom Hanks dostal od polského národa maluch? Ne, nevím. Ani nevím, co je maluch. Maluch je Fiat 126P. Přídomek P, aha. Polský Fiat. Aha. A je to ten maličký Fiatek. Jo, vím, takový hranatokulatý tvar. Jo. A tenhle ten maluch, že on údajně při nějakém natáčení ve východní Evropě ho viděl někde a nějaká parta Poláků se usnesla v nějaký moment, že mu ho někde koupí, že ho zrestaurují a pošlou mu ho. Mm-hmm. A on, takže Tom Hanks dostal dárek, dostal maluch. To je krásný. No to je fakt krásný. To mě trošku dojalo. Prosím tě, vrátím se k Proustovi. Otázka číslo 6. Jaká je tvá největší marnotratnost? Marnotratnost. Když jsem si uvědomit, co to teda vlastně je za slovo. Jsem dlouho neslyšel. Marnotratnost. Marně tratíš. Nevím. Víš, to je asi, já to chápu tak, že A vlastně víš, že ani já, člověče, ty jsi takovej šetřivý člověk, jak tě znám. Víš, že neutrácíš za hlouposti. Mám no pocit. Jak kdy, když mě to dává smysl, když mě to baví, tak utratím cokoliv, abych to zažil. Takže to zase já mám. Ale je pravda, že neutrácím za blbosti, když mě to nebaví, nebo když mi to nedává smysl, to je pravda. Takže spíš to, třeba za zážitek, řekněme, by se dalo říct nějaký. Tak já nevím, kdybych měl možnost se Stingem vypít, povečeřet, vypít jeho láhev vína, popovídat si s ním o muzice a o životě
A ta večeře by, bych jí celou měl zaplatit a stála by bambilion, já nevím, prostě, a měl bych na to, tak bych to utratil a to by třeba byla marnotratnost, až možná, jo? Ale stálo by mi to za to, protože bych si přál si s ní pokecat a... Vidíš, tak jsem to s tebou dostal investigativně. Tak dej mi tomu, no. No, tak třeba toto. Super, super, super. Moje marnotratnost je asi, ano, za zážitky, které mě baví, dávají smysl, možná. Krásný. Hele, sedmička, jaký je aktuální stav tvé mysli? Teďka dávám velký pozor na tvé otázky a soustředím se na to, abych odpovídal co nejpřesněji, aby odpovědi byly co nejpravdivější a co nejpřesnější. Teď jsem normálně jak na detektoru lží. No trošku to připomíná, trošku to tak... Píp! Jo, ne. To je takovou talk show, ještě nikdo nevymyslel. Ale hlavně na to asi nebude talk show. Na to bude, to, byla to bude talk něco úplně jiného. To bude talk nevím co. Jako. Talk deep. Talk deep. No, a deep talk show, mimochodem. To je nějaký konkurenční formát. Jo. Ale no já to nějak vymyslím, ale show to asi nebude. Člověk měl ty diody. No, promiň. OK, pohodě. Osmička. Jaká je podle tebe nejvíc přeceňovaná vlastnost? Nejvíc přeceňovaná vlastnost? Patrně u lidí se myslí asi. Jo. Já si myslím, že často je to, to možná není vlastnost, ale pro mě to je často moc. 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 To moc. Asi máš na mysli některé konkrétní lidi. Jakoukoliv formu moci, která se zneužije, tak tato forma moci je pro mě vždy těmi ostatními přeceňovaná, protože to pak působí, že ta moc skutečně existuje a že opravdu má tu moc, kterou se tváří, že ji má. Jo. A ti ostatní to způsobují jenom tím, že to potvrzují. Jako, ano, to ano, tady ano. máme. Tak to je pro mě to nejvíc přeceňované, co můžeme my, aspoň za mě, čeho můžeme my docílit mezi sebou. No jo, chápu. Hele, a v jakých situacích lžeš? No já teďka víc a víc mě baví vůbec nelhat. Prostě mně to přijde jako nejefektivnější způsob komunikace kdykoliv, kdekoliv. Mm-hmm. A to jsem přijal jako danost, doslova jako danost mezilidských vztahů i ve smíru tak, jak funguje. Takže mě to nejen, že jako přestalo dávat smysl, ale i už jako nemám ten důvod to dělat, abych něco zakryl nebo schoval nebo jo, udělal lepší nebo aby takže... někdo něco nevěděl a někomu jinému jsem řekl to, co ten druhý neví a nevím co všechno. Je to pro mě neefektivní, takže já vlastně jako nelžu. Takže ti přijde jako efektivní takový to po mnoha letech vztahu přijde tvoje přítelkyně a řekne miláčku Honzičku, sluší mi to? A ty řekneš ano. Víš, na co narážím? Jo. Když třeba ne. Jo, no. Jo, jako to je taky lež přece. Jo, asi jo, akorát já jako nepotkávám tento typ žen možná. Nebo... Takže prostě tvý holce to furt sluší. No to spíš, tak to je taková jako situace zrovna, že... Ne, tak určitě se udějou v té komunikaci, zvlášť vztahové komunikaci, momenty, kdy tam dochází k určitým takovým jako nedorozuměním, nebo jo, nebo chtění Jasně. něco udělat nějak, aby... třeba nebyl konflikt nebo to, tak to určitě k tomu mám tendence, nebo to někdy dělávám, ale naopak mám to štěstí, že jsem v takovém vztahu, kdy se umíme bavit o velice komplexních a složitých věcech, co nejupřímněji a nejpravdivěji je to vůbec možný a když to někdy není přesný, nebo když tam někdo má pochybnost na jedné nebo na druhé straně, tak pokračujeme v tom, aby jsme o tom dál mluvili, dokud se jasně, to nespřesní. Jasně, jo? Jasně. A to je něco, co kde víc a víc a stále znova zjišťuju, jak úžasný to je, jak efektivní to je ve vztazích a ve vztahu. A
Takže určitě se někdy stane, že já zalžu třeba i sám sobě, že prostě to se děje. Tak tam já se znova zase pak vracím, anebo mě tam okolí konfrontuje, jo? A já se pak musím sám se sebou tam potkat v tom, co jsem teda o sobě řekl, o jiným řekl, o někom řekl. Jasně. A dolaďovat to, dopřesňovat to. Tak, no, já jsem tak, to jako tak, pochopil samozřejmě, Já jsem to jenom chtěl tu, že, protože sem tam se mi ty rozhovory zvrhávají do naprosto neposlouchatelných, vážných, víš, úplně ani neumím říct z čeho, takže, a to je asi mnou, jo, že se ptám většinou na vážné věci, tohle je vážná věc. Takže... Ne, pro mě to je velice aktuální věc, právě lež, protože jak jsme to tím začali, tak já myslím, že v tuto chvíli je obrovsky přítomná lež jako v komunikaci, v tom, co se děje kolem nás. No, já jsem to pochopil, jako, a musím říct teda upřímně, že jsem stejně tak pochopil, jak je důležitá lež pro třeba štěstí v manželství. Jako. Jo, a... No, tak to se říká mezi chlapama obzvlášť a já si to už nemyslím. Já si myslím, že to prostě vždycky potom ve výsledku je méně laskavý k oběma, než ta iluze o tom, že to jako přináší klid a mír a nějak jako vztah vlastně. Jo, nemyslím tak, si, pro mě... To je ten, jak on se jmenoval, ten pan doktor... Plzák, myslím. A to ještě prý Plzák to vůbec neřek. No a to jsou nějaké asi chiméry, že jo, tyhle ty věci. Někdo mu dal do úst prý tehdy a... Jo. Ten chudák za to celý život byl zbyt nepříjemný. Hele, číslo 10. Co, a to je vtipný. Co nejvíc nesnášíš na svém vzhledu? Já se celý život učím na sebe dívat, jako že jsem krásný, sympatický muž. Jo, celý život. A já to jako celý život nějak předělávám, tady ten pohled na sebe, takže já jsem schopen na sobě nemít rád vlastně úplně cokoliv. A zároveň někde jako zachycuju tu svoji hloupost, ne, to není hloupost, to je prostě jako když se naučí zvíře na trest, nebo jo, něco se mu vštípí, tak, ano, že to je umělý, že to není vlastně jeho. Tak to se mi stalo. Mně se někde stalo, že jsem uvěřil na základě jako reakcí zvenku od mých nejbližších to, jak vypadám, jaký je můj vzhled. A tam jsem se toho chytil, že jsem tomu uvěřil. A teď se jenom snažím to dostat pryč, protože to vlastně není moje. Jasně. Tak. Hele, tady je číslo 11. Jakým žijícím člověkem nejvíc opovrhuješ? No. Tak pro mě to v tuto chvíli, já... Těžko říct, se opovrhuješ, no. Zároveň, když je někdo svině, tak prostě je svině. Takže pro mě to v tuto chvíli jako ten náš premiér, no, ani nechci říct náš, protože já vlastně to tak nemám, že by byl náš. Chápu. Tak pro mě to je člověk, který nějak se chová, pro mě prokazatelně nehorázně lže, chová se prostě vlastně nehorázně. Už je to i mnohokrát potvrzeno, odsouzeno, žalováno. Nic z toho se zatím nenaplňuje, tak to je někdo, na koho mám jasný názor. Takhle, no. Mimochodem není to... Ale já mu nevěnuju žádnou pozornost, protože mě vlastně ten člověk je pro mě tak v takové kategorii nehoráznýho lháře, že už jako se mi vůbec jim nechce zabývat. Jenom mně to přijde, že to je ten důkaz toho fungování té moci, no. Že, to určitě. Jo, to že je tam ta moc je jako evidentní, protože tady evidentně je moc nad všechny možný pravidla, etiku. Jo? To je čistá moc. No. Ano, prostě ano. Čistý zneužívání moci. Jo, no to určitě. To se myslel. No. Ty špinavý zneužívání moci by se dalo říct. Hele, jaký vlastnosti si nejvíc ceníš u muže obecně? Určitě pravdomluvnosti, pravdivosti, jasnosti,
Pravděpodobně, no, tak to je. Jasně. A u ženy? Taky, téhož. Je to stejný. Je to stejný. Jo, jo. A to je zajímavá otázka. Jaká slova či fráze používáš nejčastěji? Nejčastěji? To by asi uměl říct někdo spíš, kdo mě slyší mluvit, ale možná... Já často říkám asi je to tak. Je to tak. To je taková moje quick refrain. Je to tak. Je to tak, tak tím možná... Tak neříkáš vole... Jakoby, prostě jako... To asi moc ne. To, co říkám já, jo. Často tady jako moderátor. Teď urážím všechny Mareše a všechny kostkoví a podobní lidi, kteří se tím živí 100 let a dělají to dobře. Prosím tě, teď jsem úplně se ztratil v těch otázkách. Jo, u muže, u ženy, jaká slova, to jsem taky říkal, ano, to jsme teďka říkali, to je 14. A 15. je, co nebo kdo je největší láska tvého života? Největší láska mého života? Tak já myslím, pro mě to je moje vlastní existence, se kterou jsem denodenně, každý den vstávám, lehám. Je moje vlastní existence, která mám za tu dobu, co žiju, už mnoho různých forem, podob, mm-hmm. Tak je to moje vlastní existence. To je krásné. Kdy a kde jsi nejšťastnější? Kdy a kde jsem nejšťastnější? Jsou to chvíle, kdy tvořím, tak tam zažívám až euforické stavy radosti, štěstí, spokojenosti. Mm. A to, kde a kdy, nebo kde se toto děje, tak to se může dít kdekoliv. Tak já jsem ochoten i schopen tvořit v podstatě kdekoliv, protože mě to naplňuje, baví. No. Tak v těchto chvílích, a to je zase jenom jedna z forem, nebo jeden z okamžiků, kdy jsem nejšťastnější. Jsou určitě i další, když zažívám lásku, pocity, blízkosti, mm-hmm. radosti, tak to jsou taky jasně, stavy jasně. Štěstí. Hele, já to mi vím, že jsi multioborový člověk, ale přesto bych rád věděl, jaký talent, který nemáš, bys chtěl mít? Jaký talent, který nemám, bych chtěl mít? Mm-hmm. No, chtěl bych mít talent na to... Já se na to dívám tak, že pro mě talent je něco, co člověk... Co je, to jsou, o tom se vedou ty spory, jestli to je něco, co člověk jako má vrozeno nebo mm-hmm. dáno, anebo je to více to, že prostě opakováním se dostává k mistrovství, mm-hmm. což k čemuž se kloním víc já. A zároveň pak jsou prostě činnosti, kterýkoliv člověk nemůže nedělat. A to z tomu se pak začne říkat talent, protože tím, že to nemůže nedělat, to dělá furt a stává se díky tomu nadprůměrnějším v tom, dejme tomu, než někdo jiný. A zároveň to nevylučuje to, že někdo, kdokoliv další, může tutéž činnost začít stejně intenzivně dělat a stal by se stejně nadprůměrně výjimečným jako ten, kdo už ji dělá. Jo? No, tak se na to dívám já. No. A já bych si přál mít talent pro... respektive víc bych si chtěl dopřávat v životě tu... Já to jako vím, co chci říct, ale nevím teď, jak to říct, aby to bylo srozumitelné. A když se nad tím tak zamýšlím, tak zjišťuju, že skutečně člověk je vlastně bez výmluvy. Může kdykoliv se věnovat čemu chce, jenom tím, že se rozhoduje to dělat. A tím se z toho chtě nechtě začne pak stávat jakýsi talent. Jo? Takže já si uvědomuji, že můžu se věnovat
jakýkoliv vysněný činnosti, kterou bych si přál, a už vím, co by to, co, jaký talent bych si přál mít víc. A to je to, abych se u toho přestal kritizovat prostě. Abych se ještě víc osvobodil jako dítě a začal si prostě klidně jenom kdykoliv znova se pustil kamkoliv, mě to táhne. A nekritizoval se za to, že už jsem na to moc třeba starý, nebo že tohle to třeba fakt mi nejde tak dobře, jak jsem si myslel, že mi to půjde. Ne, ať si to vyzkouším, ať v tom najdu tu dětskou svobodnou kreativitu. Tak, to bych chtěl taky. Tak tento talent, ten mě zajímá vlastně nad všemi talenty, které existují. Protože on je pak obsažen asi ve všem tvoření, ve vší práci, když tomu budeme říkat práce. To bych taky chtěl, tenhle ten talent. Jasně. Kdybys na sobě mohl změnit jedinou věc, co by to bylo? Asi bych úplně vypnul toho kritika, který mi tam dost často ještě pořád mě buzeruje. Tak to bych prostě jenom vypnul. A třeba vlasy bys tady takhle mohl. By tě mohl dorůst. Dorůst vlasy. Jo, tak ty už dorůstají, ale tak to je v klidu. Jednou jsme spolu fotili a dali jsme ti paruku. Pamatuješ si nějaký příčes? Jo. A tam se vypadalo jako velmi dobře. Vím, že... Vypadal jsem jinak. Vypadám dobře i takhle. Tak. No ne, vypadáš dobře i standardně. To máme společný, to já vypadám velmi dobře. Ale jako v tomto ohledu vím, že jako tam je... Jasně. Ten předsudek u mužských vlasů, ten je jako docela rozšířený. A člověk opravdu vypadá jinak, když podle toho, jaký vlasy na té hlavě má. A to jak žena, tak muž. Ženy se s tím musí třeba konfrontovat ve velikosti poprsí třeba. Nevím. Ano. Znamená, že musí být strašně nasraný na ty ženský, který jako mají obrovský prsa, že kamkoliv přijdou, tak ty chlapi jsou prostě... jako nemůžou se nepodívat tam tím směrem na ty prsa, no. Ano. Tak možná nějak podobně to budeme mít my chlapi s vlasama. A zároveň my ženským nemůžeme vysvětlit, že je to jinak, jako, jo? No podle této teorie jsem já žena. Protože mně se děje to samé, já někam přijdu a mám v místnosti největší prsa ze všech holek, co tam jsou. Ale to je prostě... Ty si tam na sebe asi díváš příliš kriticky. No, díval jsem se na sebe velmi a pak jsem viděl některé osobnosti, nebudu jmenovat, a viděl jsem některé, vím, že jich pár je a tyhle ty lidi jsem viděl a říkal jsem si, ty sakra, kam se na ně hrabu. Jo, a takový úspěšní lidé to jsou. A ztratil jsem mindrák a už to neřeším. Jako. Honzo, prosím tě, co považuješ za svůj největší úspěch? Za svůj největší úspěch? Tak hele, máš 4 český lvy. To jsem ještě nezmínil mimochodem. Mimo jiné, jo, velmi uznávaná prestižní cena, jo, jako to je velký úspěch třeba. A ty už tě máš nějaký... Jo, to je. Tak já jsem ještě to nějak nad tím jako přemýšlel asi možná hlouběji, než je třeba. Ne, to je v pořádku, to je jako... Já považuji za svůj největší úspěch zatím dosavadní ten, že opravdu se mi potvrzuje, že se s takovou jakousi zvláštní drzostí někdy, ale většinou odvahou, umím pouštět do věcí, které jsem v životě nedělal. A to i přesto, že tam vůbec nevím, jak ta cesta kam povede, jak dopadne, jak ať už je to právě muzika třeba, jo? Nebo písničky, koncerty, knihy, být jako tím, kdo píše knihy. Tak to jsou takový jako cesty, které jsou pro mě dost do neznáma. A tak já to přepovažuji za svůj osobní úspěch, že tam jdu a jenom já vím, jak si umím stížit tu cestu právě třeba tou svojí vlastní kritikou sebe sama a tak. Takže vlastně asi jenom já umím a můžu říct, jak velký úspěch to je.
Dvacítka. Kdybys měl zemřít a vrátit se zpět jako člověk nebo věc, co by to bylo? Já bych si přál se vrátit jako sekvoje. Sekvojovec obrovský. Sekvoj. A chtěl bych zažít ten život. Strom. Tu inteligenci. Ten, ano, strom. Ano, ano. Ten, ano. To vědomí. To bych si přál? To mě zajímá. Jasně. Hele, otázka. Kde bys chtěl žít? Kde bych chtěl žít? No, kromě teda Brna, že jo? Tam, my jsme tam, tak nějak to Brno je pro nás. No, já hlavně si přeju žít jako což teďka je taková zvláštní doba právě, že nevím, kde to najít vůbec. Já chci přeju žít v atmosféře svobody, doslova, no. Svobody, prostě jenom svobody. Další otázka. Co je tvá nejcennější věc? Já mám mnoho nejcennějších věcí ve svém držení a to jsou všechny moje originály mých obrázků, který mám já jako ten prvoautor a díky tomu prvovlastnitel. To je jako enormní bohatství, ale enormní. Sice třeba za x desítek až stovky let možná, ale jenom já vím, že už to je teď ta cennost jo, toho. Tak a zároveň je paradoxní, že to má jenom virtuální hodnotu, je to vlastně jenom pro mě. Jsou to moje poklady, které navíc ještě zatím jsou furt u mě. Ale teď jsem se rozhodl, že si přeju víc ty obrázky už posílat do světa. Jako. Možná, kdyby jsi uřízl ucho, tak... Ne, to ne. To bylo rychlejší. To není záruka vůbec. Tak to je jedna z takových, to jsou jedny z předmětů, které mě moc jo, baví. Jako, jo, a baví mě jo. Na tom ta dvojakost toho, že to má i nemá tu cenu, víš, že, to je že ta cena je vlastně virtuální. Jasně, jasně, chápu, tak. Ano, ano. Teďka trošku obráceně, co je podle tebe nejhorší utrpení? No, tak asi to... Asi děs, hrůza, strach. Jako dlouhodobě nějak zažívaný děs, hrůza, strach. Tady tak zase opět zveselá. Jaké je tvé oblíbené zaměstnání? Zaměstnání? Moje oblíbené? Čím se nejraději zaměstnáváš? Já to mám v té tvořivosti. Pro mě to je nejoblíbenější zaměstnání. To je něco, co já nemůžu nedělat. Je to můj denodenní přebytek. Tvorba. Prostě. Tvorba. A na různých platformách, jako, nebo ano, v různých ano. oborech. Tak to je něco, co je moje nejoblíbenější zaměstnání. Honzo, a jaká je tvá nejvýraznější vlastnost? Nejvýraznější vlastnost? Kamaré. To zase si musí říct někdo, víš, zvenku, já nevím. Nevím, jak bych na to pověděl. Vím, že jsi někde řekl v nějakém právě rozhovoru o sobě, že seš poměrně pečlivý, myslím, ve vykonávání čehokoliv, což musím potvrdit, teda. Jo, takovýho tě znám. Jo, a to je vlastnost asi, jo? No je to vlastnost, jako, jo, tak je to pečlivost. Pečlivost, jo. Ta může být buď vrozená, nebo naučená, že jo? Ale seš pečlivý to, člověk. Jo, to určitě jsem, no. A nevím, jestli nejvýraznější, ale jako určitě nemůžu říct, že bych toto nebyl. To jo, to jsem pečlivý, no. No, víš to. A ještě seš taky muž s nejhlubším hlasem. Dokonce. No, teď, byl tady jeden kamarád, ten má ještě hlubší než ty, ale jako... No tak vidíš se. No. Hele, 25. Ne, houby, 26. Čeho si nejvíc ceníš u přátel? Zase pravdomluvnosti, autentičnosti projevu, jasnosti, vyjadřování, toho si nejvíc cením. To je hezký, to je ano. Kdo jsou tví oblíbení spisovatelé? Mí oblíbení. Teď jsem objevil znova Arthur Conan Doyle a teď ho čtu v originále, v angličtině. Ano, ano. Natchnul mě, protože já jsem ho četl, když mi bylo třeba 17, že jo, Sherlock Holmes.
A čtu teď ty jeho krátké povídky s Sherlockem Holmesem, natchnul mě. Vlastně jsem na to úplně zapomněl, tím, jak to člověk nečte 20 let. A teď to čtu v tom originální angličtině. Já mu smekám klobouk. Prostě moc se mi líbí, jak to, jak psal. Ale těch spisovatelů fantastických je obrovské množství. A teďka se, a pak mě čeká Hemingway, úplně stejně, taky jsem 17. přečet. Ale zajímá mě, jak mě bude znít v té angličtině, protože to byl jeho jazyk. No. Přece jenom ten překlad trochu něco promění a na to se moc těším. Tak to je pro mě určitě taky jeden z mistrů. Jeden z mnoha mistrů. To já jsem zase zahanben, protože se mě tak na to někdo ptal posledně, jenom tak jako mezi řečí, já jsem řekl Bohumil Říha a působil jsem jako blbec, ale pravda je, že... No, tak to je pěkný, to je moc no je, protože já jsem nikdy moc literatuře nedal, ale třeba Honzíkova cesta nebo Káně. To je fantastický road movie. No to jsem úplně zapomněl na ten příběh už, ale je, to je road movie a to je, co by měl být film nějaký minimálně. To je film, to už mimochodem, je film, to je film a hrál tam Karel Heger. Jen tak mimochodem, 1954, myslím. Hezky. Jestli se nemýlím. Jo, barevnej dokonce. Hezky. Jo, jen tak jo, že jako to existuje. Hele, kdo je tvým oblíbeným fiktivním hrdinou? Vyvolněným fiktivním hrdinou. Jo. Byl to Krteček dlouho, když jsem byl maličký, tak to byl samozřejmě, to byl naprostý hrdina. A posléze to převzal Vinnetou. Mm-hmm. A v tuto chvíli mým fiktivním hrdinou... Určitě z Pána prstenů kterýkoliv z těch hrdinů, co tam vystupuje, protože aha, já to miluju, tu trilogii. Jo. A i se mi moc líbí Harry Potter jako prostě to dílo, celkový dílo. Jo, jo, jo. Takže i tam jeden hrdina vedle druhého mě. Já to spíš tak vnímám jako komplexně ty díla, než že bych se tak upínal k nějakému jednomu hrdinovi. Tak díle asi, no. Jasně. No, to ano, chápu. Tady koukám do toho seznamu. Se kterou historickou osobností se nejvíc stotožňuješ? Nevím, jestli stotožňuji, ale já úplně miluju Charlie Chaplina jako osobnost historickou. Jo, jo. Hrozně velice rád bych se s ním stotožnil jakkoliv, akorát si to nedovoluju, protože mám tam úctu a respekt mistrovi naprostýmu. Ale je to někdo, kdo mě vždycky znova bude inspirovat kdykoliv. Tak jinak já se jako plně nestotožňuji s nějakýma historickýma osobnostmi, ale mám tam určitě inspirační zdroje, to jo. Mm-hmm. Tak tohle je jeden z nich, jeden z největších. Jo. Nejdelších. Hele, a kdo jsou tví hrdinové v reálném životě? Pro mě to jsou lidi zase, který nelžou, který i v kritických obdobích a dobách umí si zachovat to, že říkají věci, jak jsou. Říkají je pravdivě a rozhodují se v těch mikrosekundách mezi lží a pravdou pro tu pravdu. Tak to jsou pro mě hrdinové. Kdo kohokoliv takhle potkám a poznám a vnímám ho takto, tak je to pro mě někdo, kdo... Miloš Forman to zase řekl nádherně. Za komunistů se on lidi rozděloval tak, nebo se lidi tehdy rozdělovali tak, že před někým se může říkat všechno a před někým se všechno říkat nemůže. Ta doba už zase se vrací, takže už jsou zase lidi, před kterými můžeme mluvit o všem a před kterými nemůžeme mluvit o všem. A tam ten parametr je pro mě stejný. Takže lidi, před kterými já můžu říct cokoliv, jsou pro mě ti, kteří mě zajímají, se kterými mě baví trávit čas a být. A ty ostatní mě vlastně vůbec nezajímají. Je to jenom, já tím ztrácím čas. Chápu. Jaká máš oblíbená jména? Jména? Mm-hmm. Já mám moc rád svoje jména, která vymýšlím pro svoje příběhy. Protože mě baví vymýšlet názvy postav, i když jsou někdy na první poslech takový jako trošku komplikovanější, takže třeba jedna z postav, kterou jsem vymyslel, její jméno je Krundrol. Jo? Tak to je třeba jméno, které mě baví. Krundrol. Krundrol.
To je krásný. No. To je z pohádky? To je z románu, který mám rozepsaný. Ano, ano. A čekám, až zase zaprší inspirace a já ho budu schopen dopsat. Ale už je to na dobré cestě. Už asi zase vím, kudy dál. Honzo, co nemáš rád? To je taky obecný, ale jako můžeš si pod tím cokoliv. Jo, no nemám rád lež, manipulaci, nemám rád šikanu, úplně nesnáším. Nemám rád, když se právě z moci, když se člověk postaví na moc a začne ji aplikovat prostě jenom proto, že si to může na chvilku zažít a dovolit. Mm-hmm. Začne buzerovat jenom prostě proto, že má v tu chvíli jakousi moc, kterou přijal ještě ani není jeho a přijel ji od někud. A dnes, v těchto dnech se to děje často a tak to fakt nesnáším. No. Čeho nejvíc lituješ? Čeho nejvíc lituju? Nevím. Nenapadá mě teď nic. Nevím. Jak by si přál zemřít? Tak jak jsem popsal na začátku, v tom stavu největšího štěstí nebo blaženosti, nebo jak se to ptal. To je pro mě ta představa. Takhle si to i představu. A já se dokonce domnívám, že to tak má, budeme mít všichni. Jo. Bez ohledu na to, jak moc se bojíme zemřít a smrti a toho, co nás čeká. Myslím si, že čím více něčeho bojíme, tím menší důvod je proto se toho bát. Tak se na to dívám já jako z hlediska nějaký rovnováhy ve vesmíru. Takže já si přeju zemřít tak, že ve věku, který bude naprosto výjimečný, obdivuhodný, překoná veškeré limity dosavadních věkových kategorií, se pokojně rozhodnu odejít z tohoto světa. To je hezký. V plném zdraví a vitalitě. Tak, to je asi sen každý. Chápu, no, no jasně. To není žádná. Honzo, otázka, tady mám číslo 35, to je poslední otázka od Prusta. Jaké je tvé motto? Jaké je mé motto? Já nemám asi motto. Přemýšlím, motto. Na to se ptal mimochodem třeba Vladimír Menšík v křeslu pro hosta. Jo, jo. Vždycky, a kdybyste nám mohl, mistře, říct na závěr vaše životní krédo. Jo, jo, mé motto. Ty máš takový křeslo pro hosta tady. Jo, ano, ano, teď se mi to vlastně, úplně se mi to teďka připomněl, když tam tak vidím. No, no. Mé motto. Dobře, tak to ticho si když tak vystříneš nejhorším, anebo to tam necháš, to je jedno. Ale já se musím zamyslet, no. Musím se zamyslet. To mě napadlo takový jako kvasimoto. Kvasimoto. Mé moto, no. Mně se líbilo to, co řekl Masaryk, on to tak hezky pojmenoval, nebát se, nekrást a nelhat. To jako tak hezky pro mě vystihl takovou tu nejjednodušší ano. Ten morální zní tak jako mravoučně, ale spíš taková lidskost, nebo taková normální lidskost by se dalo nazvat, ale těžko říct, normální. To se mi líbí. A zároveň je to taky trošku jaký károvící nebo mravoučný, takže nevím, nemám moto teď asi, nemám čoče. Je zvláštní, jak ty vlastně, když odpovídáš na nějakou otázku, když se zamyslíš nad nějakým tématem, tak vlastně, a pak to třeba vyslovíš, tak v zápětí vlastně to zpochybníš a častokrát i popřeš. Dokonce vidíš. To, co řekneš. No. Jo? Nebo to nějak buď to ironizuješ, shodíš. Jo? Jako, proč? Bude to asi, protože si někdy během toho, když to vyslovuju, začnu se trošku obávat toho, abych nepůsobil příliš chytře, nebo poučujícně, tak tam taková jakási možná vnitřní autocenzura pak zasáhne, abych to jako trošku ohladil tu informaci a trošku ji tak jako ještě doplnil do toho. Jo, to bude asi ten důvod. No. Jako takový trošku zadní vrátka, by se dalo říct. Jako, no.
A to nemyslím zlé. Taková, jo, taková, to... taková nejistota drobná. Ano, no. Ano, ano. Nejistota z toho, co jak, to, jak můžu působit, takhle bych jo. to nazval. Jo, to chápu. No. Hele, a tam je, víš co, teď mi to vlastně jsem si uvědomil ten aspekt toho našeho rozhovoru, že prostě seš tady z toho důvodu, že se domnívám, že třeba lidi bude tvůj názor zajímat, jo, a, ale samozřejmě v té přehršli, jako, kterou máme dneska, těch audiovizuálních různých informací a těch výjemů, které se na nás sypou odevšad vlastně, jo. Ty mě, seš jako, cítíš ten mandát, že bys měl lidem říkat něco, nebo radit jim třeba ne, to ne, to ne. Do života, nebo tak? To necítím vůbec ten mandát, ne. A zároveň si nebo jsem si jistý tím, že můj život je tak fascinující, protože já ho žiju. Že kdybych jenom z poloviny sdílel to, co zažívám, tak pravděpodobně mnoho lidí jako nad tím žasne, nebo je to třeba taky bude inspirovat. Jo? No, já to tím říkám... jsem si 100% jistý, ale zároveň vůbec necítím žádný mandát ani potřebu to jo. dělat, nebo tak. Jo. To... Já to říkám, protože prostě jako takový obecný veřejný pocit je ten, že je potřeba poslouchat ty lidi, kteří jsou populární, jo, většinou umělci, sportovci, jo, že vlastně se stává častokrát, že spousta lidí mluví někde veřejně, jenom proto, že mají ten mandát, jakoby ten takovej ten kvazimandát vlastně, proto, že jsou někde profláklí, jo, a proto vlastně někdo další si myslí, že protože tento člověk je nějak profláklej někde, tak bude zajímat co, to, tu veřejnost, co říká. Jo. Jo? To znamená, že třeba přijde herec nějaký do studia a moderátor se ho ptá na názor na koronavirus typicky. Jo? Nebo na věci, kterým nemůže rozumět vůbec třeba. No, jo? A jako, co si o tom myslíš tady, o tom fenoménu? Možná uvažuju podle sebe, jak to tak člověk dělává. Já to mám tak, že si naprosto vědomě vybírám toho, koho budu poslouchat, nebo kdo mě jako vyživuje tímhletím kanálem. Jo? Protože já to beru taky jako výživu, jako když tudy dáváš jídlo, tak tudy dáváš zvuk, audio. A to je výživa, kterou já si vybírám, doslova. Takže ten, kdo mě inspiruje, zajímá, baví, tak toho já si pouštím, co říká. A dneska je to tak, že může každý si doslova v pokojíku udělat podcast. Ano, správně. No. Nebo talk show. Takže, to znamená, takže nezávisle že... na tom, jak ten člověk je populární, kolik má followerů a tak dále. No, no, no. Prostě si vybíráš lidi, kteří tobě přijdou zajímaví. Jo, ano. No jasně. A ta moje selekce je taková docela jednoznačná. Takže jo, já vůbec nemám... Nemám to vůbec tak, že jenom proto, že člověk je nějak známý, něco dělá někde populární, tak to pro mě znamená, že jeho názory nebo jeho pohled na realitu je díky tomu něco, co bych si měl vyslechnout právě proto, že jo, je tak tam, kde je, nebo co? Vůbec ne, ne. Já to rozeznávám docela asi, myslím si, že každý, nebo tak nad tím přemýšlím, že to má tak každý. Že tam vůbec nejde o to, kde a jak dlouho byl, kde člověk populární, nebo co. Kde byl vidět, nebyl vidět, jak je vidět. Jasně. Ne, záleží na tom, jakou má duši, jaký má srdce a co říká tudy. Co mu tudy jde ven. Jo. A jestli to je v souladu. Jo? Tak to je pro mě parametr, který, myslím si, mě zajímá nejvíc. No. A baví nejvíc. Super. To je hezký. No, to chápu, to... No, tak to je v pořádku. Honzo, prosím tě, a já trošku malinko odbočím k tomu našemu fondu Kolečko, který znáš. Xkrát si propůjčil svou tvář ve prospěch Kolečka, ale navážu na to tak, že jsem si teďka uvědomil, že ty jsi si vlastně koupil skoro stejný auto, jako mám já. Dokonce má i stejnou barvu. Jo. Tenkrát si říkal, že se ti to nějak líbí to auto a blablabla, bla, bla, ale přijel si vlastně
takřka stejným autě. To když tak jsem, byla náhoda. Jo, když jsem ho viděl poprvé. Ale chtěl jsem se tě zeptat v návaznosti na to kolečko. Ale to auto je relativně malý. Jo. Přestože na tu značku dělám malý autička, ale je jako větší, ale obecně je to relativně malý auto. Řekni mi, uvědomuješ si nějak souvislosti mezi velikostí auta a bezpečností silničního provozu? Nebo vnímáš to tak vůbec nějak? Asi bylo dobré říct tu značku, aby si ten, kdo to poslouchá nebo se dívá, vůbec věděl, o čem se bavíme. Tak je to Mini Cooper Clubman. Ano, ano. Mezi tou, no tak nějak tu bezpečnost samozřejmě vnímám, ale já mám radši malý auta. Mně to přijde, já jsem takový ještě asi nevím, já to mám tak, že když bych sám jezdil v obrovském SUVčku někde prostě po městě, i mezi město, to je jedno, tak bych si připadal vlastně jako trošku hloupě, trošku trapně. A já si myslím, že víc a víc by bylo dobré se zamýšlet nad tím, co my teda děláme s tou naší s tím naším vztahem k těm zdrojům. A, ano, jo, ano. Je to prostě takový docela dost neefektivní, podivný, až nabubřele takový divný. Bych si tak připadal já. A někomu naopak tenhle pocit dělá dobře. Takže ráno si ten pocit navlíknu v podobě auta a ano, celý den s ním jezdí s tím pocitem, tak to může být jako fajn. Ale já mám radši, když to auto slouží efektivně tomu, co já potřebuju. Takže, a mně se ten Clubman moc líbí, že má styl. Prostě má ano, styl. Je to auto, je to originál svýho druhu. Ano, a to ano. Mám rád. Já nemám rád ty uniformní věci. Ano. A co se týká té bezpečnosti, tak já nad tím moc nepřemýšlím, jenom vím, že dneska ty auta už jsou vytvářený s velkou pozorností na to, aby byly co nejbezpečnější a každý samozřejmě, a to ty víš líp jako odborník na auta, každý k tomu má jiný jako triky, přístupy věci, co tam do toho auta dá. Ale nemám to tak, že bych se ve větším autě třeba cítil bezpečněji. To tak nezažívám. Takže řekněme, že jsi spíš takový ten tvor dost podobný mně v tomhle, který spíš řeší, řekněme, filozofičtější aspekt, jo? Nebo environmentální, jo? Já to říkám, nebo jsem tu otázku chtěl otevřít právě proto, že čistě z fyzikálního hlediska, jo, prostě pak, že dojde k dopravní nehodě, tak čistě z fyzikálního hlediska větší a těžší auto má vždycky navrch, jo, za jakékoliv situace, jo. To je vlastně to jediný, jo, že lidi budu se přemýšlet nad tím, že bych si pořídil tyrák. Možná. Tak, no. Že prostě spousta lidí prostě žije v té mantře, jo, takové té pseudobezpečnosti vlastně a neuvědomují si, že v životě funguje i třeba osud, jo, že máš největší SUV na celém světě a pak se ohlídneš a napálíš to v plné rychlosti do kamionu, který stojí na dálnici. Jo, i to se děje. Jo, takovýhle věci. Takže, a ještě bych to teda uzavřel, tady to téma velikosti aut bych uzavřel, že takovou myšlenkou, že jednak s tebou souhlasím v tom smyslu, že si myslím, že ve velkých městech prostě bychom se měli pohybovat spíš v menších autech, nejenom kvůli té nesobeckosti, co se týká velikosti toho vozu na vozovce, ale i ve smyslu ekologickým, ať to možná pro někoho zní směšně, tak čím menší auto pochopitelně, tím menší emise a tak dále, jako pochopitelně nebudeme zabíhat do podrobností. Teďka tím myslím jako nový auta, jo, mám na mysli jako ty nový prostě auta, které splňují nějaký emisní limity a tak dále a tak dále. Takže teď jsem trošku ztratil, protože to je takový moje téma oblíbený, ale malinko jsem ztratil. Hele, uměl bys poskytnout první pomoc? Věřím tomu, že jo. Dejme tomu účastníkovi dopravní nehody. Jo. Protože to není moc jako hezký, jo, většinou. Dělal bych to nejlepší, co bych uměl. Jako nemám žádný kurz, nejsem školený na to, ale každý bych dělal to nejlepší, co bych uměl. Jo. Hele, já teďka si tady podám knížku. Teď jsem vytáhl knížku, která se jmenuje Schůzky, podle které se mimochodem jmenuje i tady tenhle ten podcast, nebo pořád, nebo co to je. A tenkrát, když jsem se tě ptal, nebo respektive všech osobností, které jsou v té knížce, jsem se ptal na svědomí.
Jo, co se jim vybaví, když se řekne svědomí. Mm-hmm. A ty se použil takovou ukázku z filmu Capex, kde hraje Kevin Spacey. Mm-hmm. A kde je taková tam takovou postavu vlastně o které divák neví, jestli je člověk nebo UFO nebo něco takového. Mm-hmm. A on tam vlastně v té postavě říká: každý ve vesmíru přece ví, co je dobrý nebo špatný. Jo, asi vzpomínám. No, to ještě na to. Ano. Jo. Hele, a kdybych ti tu otázku položil dneska, tak bys si odpověděl stejně? Co je svědomí? Mhm. No, jak ty se díváš, nebo co se ti vybaví, když se řekne svědomí? Jo, pro mě to je to místo právě, který všichni máme a který všichni v sobě zažíváme každý den. A to je to místo toho rozhodování o tom, jakou zvolím v tu chvíli cestu. Jestli zvolím cestu, kdy přiznávám, co se mi děje v tu chvíli, na co myslím v tu chvíli, jestli umím říct nahlas, na co myslím, co mě napadlo, čeho se bojím, nebojím, jestli půjdu tam, kde odkryju karty, takzvaně. Jo? To znamená, že budu riskovat, že můžu být zraněn tím okolím, protože mám odkryté karty. Mm-hmm. Takhle to je. Na to jsem fakt myslel, to se mi fakt děje, takhle se fakt cítím. A nebo budu jakkoliv kamuflovat tu realitu, svoji vnitřní pro venkovní svět. Mm-hmm. V domnění, že ten venkovní svět necítí a nevnímá to, co se mi skutečně uvnitř děje. Což jedině tehdy já se můžu rozhodovat pro tuhle tu cestu, protože si myslím, že já na něco myslím a začnu lhát, takže říkám něco úplně jiného, než na co myslím. A v tu chvíli mám vlastně toho druhého za úplného tupce, protože předpokládám, že on nemá jak zjistit, na co já myslím. Ale pro mě od té chvíle, co jsem si vědom toho, že nejenom delfíni, ale i velryby, ale já jsem přesvědčený, že i stromy a rostliny a další zvířata, ale i lidi, umíme si předávat telepaticky obrazy z hlavy do hlavy. Jo? Když to umí delfíni, proč bychom to neuměli mezi sebou? Hmm. Akorát to máme tak zanešený touhletou toxickou přítomností těch vylhaných realit, to znamená, že tady něco vypouštím, když říkám o něčem, že něco nějak je a ve skutečnosti je pravda úplně jiná, tak si to tím doslova, jako když zamoříš jezero naftou, tak si to tím tak trošku jako znečišťujeme. Hmm. A pro mě svědomí je toto místo, kdy my se tam rozhodneme jít buď tam nebo tam a sami před sebou ho nemůžeme nevidět. Takže to je pro mě přítomnost svědomí. A je to spravedlivý pro všechny, protože my sami před sebou tam uvnitř to nemůžeme zatajit, zalhat. Prostě to vlastně nejde. Ten mechanismus je tak, my jsme tak postaveni, jasně, že to vlastně nejde. Jo. Tak takhle složitě bych asi na to odpověděl dnes, ale mně se líbí ten citát z toho filmu. Capex, no, to je dobrý. No, hele, a myslíš si, že kdyby ses teďka třeba v tomhletom věku, jo, v kterým teďka seš, kdyby ses ocitnul najednou na nějaké hraně, dejme tomu v roce 77, to jsi si tak nějak zrovna narodil, že jo, tak kdyby ti v tom roce bylo tolik, co teď, jo, a dostal by ses na nějakou tu hranu, třeba by ses ocitl ve světě Dizentu, jo, typicky kolem třeba Charty. Jo. A tak. Jo. Jestli vím, co bych tehdy dělal. Ty si myslíš, že jako máš pocit, že bys si zachoval to svědomí čistý ve vztahu k tomu, co říkáš dneska? Já se doslova setkávám a až někdy potýkám v té současné situaci, kterou zažíváme teď, s takzvanou odvahou. A tehdy to moc řekl Ludvík Vaculík, když se ho ptali na to, co to teda, že tehdy museli mít právě, myslím, Petr Horký se ho na to ptal. No. Něco s odvahou tehdy právě v Dizentu, že tehdy lidi museli mít odvahu, že to bylo velký a tak. A on tehdy řekl moc krásnou větu, nebo řekl na to toto, že ona to není úplně odvaha.
to člověk si nemůže pomoct. Mm-hmm. Takže ona to vlastně není odvaha, když si člověk nemůže pomoct. Jo? A já to mám úplně stejně, já si nemůžu pomoct. Já některé věci si v současné době nemůžu pomoct, abych je nedělal. Mm-hmm. A zároveň to někdo jiný by se na to mohl dívat jako na odvahu. A někdo jiný by se na to mohl zase dívat jako na terorismus v podstatě dneska. Ano, až ano, jo, jsme ano, v takový ano, ano. Podivný, ty názvy jsou tak vyhrocený, že to takhle se dá nazývat. Mm-hmm. A jo, takže já si myslím, že tahle ta doba nás docela jasně prověřila, kdo jsme kde, mm-hmm. jakou kdo máme svoji vnitřní masku, venkovní masku. Ano. A já jsem jako já se až konfrontuju s tím, kde jsem já, co v čem si já nemůžu pomoct. Jo. Honzo, prosím tě, když to poženu k závěru, je nějaká otázka, kterou jsem nepoložil a rád bys na ní odpověděl? Máme nejvíc tichých pasáží, zatím, co jsi zažil. Co jsem tady zažil, no. To je dobře, no. U mě v talk show. Ticho neznamená, že se nic neděje. To bychom měli říct posluchačům a divákům. Naopak více ticha do těchto typů pořadů se přimlouvám za to já, protože jaký by to bylo pěkný, kdyby na Českém rozhlase se vedl rozhovor a najednou bylo prostě půl minuty ticha. No to by si lidi urvali tlačítka v autech. To by si lidi, rozumíš, to by lidi... No právě, že mě ta představa fascinuje, protože se mi to moc líbí, že by to tak... Že by to byla normalita, víš? Že by nebyla normalita, že furt musí znít nějaký slova, ale že by byla normalita to, že má být ticho, že musí být to ticho, aby ten host dostatečně jako... ceně odpověděl na tu kterou otázku. Nevím, nenapadá mě žádná otázka, která nebyla položena, kterou bych chtěl, abys mi položil, abych ti já teď řekl otázku, polož mi tuhle otázku, já bych ti pak na ně odpověděl, mě fakt nenapadá nic. Já to mi teďka napadá, že by to bylo dobrý, že jo, že bys přišel a řekl bys, hele, já chci, abys mi položil tu a tu otázku, aha, jo, dejme tomu, že uděláš nový CDčko nebo knížku, jo, ale musíš se mě zeptat na tu knížku, jo, moji novou, jo, takže to jako, vím, že jste na toto téma šprimovali s Krausem. No, právě. Protože Kraus dělá to, to mám Honzu rád, ale zároveň on přejímá talk show, který primárně je pro toho hosta, jo, a je vždycky pro toho hosta a pro to, s čím on tam přichází. Ano. Prostě tak funguje talk show, která pro mě je dobrá talk show. A to mluvím o těch mistrech, kde ta talk show začala, což je v tuto chvíli Anglie, Amerika, někde tam to v 50. letech začalo. A tady u nás, my hosté, co tam chodíme, protože tam vždycky jdeme s něčím, co zrovna se děje, jo, protože my jsme ti, kteří něco vytvoří. A to je jeden z důvodů, proč tam jdeme. Tam nejde si pokecat, jako kdybychom seděli u kafe někde a jen tak si pokecali s chlapíkem. Protože to může mít na kafe a pokecat si s chlapíkem, ale my tam jdeme, že něco je, film, nebo knížka, nebo hudba, nebo něco. A je to velice trapný, když to potom působí, že ten host je ten, který jako se doprošuje té pozornosti. Já jsem taky natočil nějaký písničky, jestli bychom si o tom trošku mohli popovídat. No, jak myslíš, no? A to jako ironizuje se to, že to vůbec vytvořil, jo? To je úplný opak toho, že ten člověk má vědět, že si pozval někoho do obýváku k sobě. Kdo vede talk show, si někoho zve k sobě. Ano. A je to tak, jako dobrý moderátor, dobrý talk show je ten, že se u něho v obýváku ten člověk cítí jako doma, jo? To znamená, že se fakt uvolní a popovídá o čem chce, co zrovna má na srdci a co ten ho to z toho z něj tahá, to nejkrásnější, co udělal. A teď máš nový film a teď máš tohle a to se ti povedlo. A já to slyšel a to jsem si přečetl tu knížku. Ne, vůbec nic takového bohužel Honza Kraus nedělá. A to mám Honzu Krause rád jako člověka. Je to teď tam vidím na té amplitudě, jak jsi se rozohnil, to byl nejhlasitější teďka vstup, tenhle ten. Jo, protože ono to... Jak říkám, ten záznam pak vlastně působí, že já jsem takový jako trochu chudák, co se doprošuje, aby se mluvilo o jeho muzice. Ano. Ale
celá ta situace je v podstatě otočená. Je to opačně. Já jsem tam šel s tím, že jsem vytvořil hudbu nebo něco, ano. Něco jsem, nějaký počin mám za sebou a neměl jsem tu spolupráci na té druhé straně. No. A tak oni to dělají hlavně, víš co, tak jako humor, že jo? Jako, že lidi se no takový smějou. Ironický humor, ale je to, působí to, jako kdyby se ten moderátor styděl za to, že by měl propagovat, co ten host všecko udělal zajímavého. Ano. Je to prostě takhle a to je od podstaty, si ten moderátor obrovsky ubírá. On si prostě jenom ubírá. On si ubírá to, že ho lidi mají rádi, ty diváci, že ho má rád ten host, že tam chce a těší se k němu znova, že ten host se uvolní, takže tam dělá veškeré blbosti a skopičiny a ještě pobaví to publikum. Ano. Takže ten moderátor je v podstatě bez práce. A toto všecko si ten moderátor ubere a hrozně se potí, aby pobavil 300 lidí v sále a půl milionu u televizních obrazovek. Ano. A háže jeden šprým za druhým, aby to jako... A pak už je z toho zoufali, tak musí trošku ponížit i toho hosta a teď je to aspoň dobrý. No tak taková jako, to je taková talk show málo efektivní, ale může nějaký roky fungovat. Jo, no teď teda si se teda exkluzivně rozohnil, no. No. To tak někdy je, no. Jo. Tak já nevím, že jsem si řekl něco, co... Ne, to je právě dobrý. Tak to můžeme dát... Ještě bychom měli udělat... nějaký bonus na Patreon. Na co? Patreon, to je taková platforma, kde lidi vlastně platí. Jo? Že to znamená, že já nevím, typicky se tě zeptám na nějakou ultra tajnou záležitost třeba z tvého, já nevím, blabla intimního života. To existuje, no. A řekneme, můžeme udělat takovou jako reklamu, že a na Patreonu, vám Honza řekne, dejme tomu něco ze svého intimního života, jo, něco takového. Jo, to je takový, že prostě tam jsou, ale ono to je dobrovolný, jo. To znamená, že ty pak, že ten posluchač nebo divák touží potom, vědět, tak samozřejmě jako může si v nějakých stupních připlatit za exkluzivitu toho materiálu. Jo? Nebo dejme tomu, může si připlatit a ten, co zaplatí $6 měsíčně, tak třeba může položit hostovi otázku tomu příštímu nějakému, jo? A takovýhle věci. Jo. To je rozdíl mezi YouTubem a Patreonem. Pravděpodobně, tak jak to chápu já, je to jako podpora vlastně těch tvůrců, jo? Protože samozřejmě ten tvůrce takového formátu, co my tady třeba jako teďka děláme, tak pochopitelně pak, když nemá nějakého bohatého kamaráda, který mu dá nějaký kačky na to, tak vlastně všechno musí sám, že jo. Nakoupit techniku, odřít to, jako čas, jako, který tomu věnuje a tak dále, a tak dále. Nicméně, Honzo, máš pravdu, dostal jsem tady teďka od tebe sekec mazec, že se tím moc nevěnuju, takže, hele, když to poženu k závěru, všechno jsme vlastně řekli, co jsem chtěl vědět, to znamená, že já bych nechal bych teďka nám čas půl roku, nebo do příštích prázdnin, kdyby měl začít vznikat princ mamánek. Doufám, že to proběhne. Taky doufám, jo. A po natáčení bychom se tady znovu sešli. Kdykoliv, Tomáši. Já vím, že jsi hodnej. A ne, opravdu, to je jako, mně se líbí tvoje odvaha se zase taky pustit úplně na úplně novou půdu a určitě. Honzo, slíbíme si, že se po natáčení toho prince mamánka tady sejdeme a popovídáme čistě o práci. Mně se moc líbilo, o čem jsme si povídali. To je pěkný koncept. To si hezky vymyslel a ty otázky pan Proust hezky taky vymyslel. To pan Proust, to já ne. No. Nehledě na to, že musím přiznat celé otevřeně, že mi to poradila jedna tvoje kolegyně. Jo, takže že já jsem takový trošku v tomhletom, řekněme, burán. Já jsem skončil skutečně u toho Bohumila Říhy, takže mávání Proustem pro mě je opravdu jenom díky poradě jedné tvé stejně slavné kolegyně. Ona vykrátuje, až to uslyší. A takže, Honzo, moc ti děkuju za návštěvu, moc si toho vážím
a sejdeme se fakt doufám září, říjen, příští rok. Taky děkuju za pozvání a se ti daří. Děkuju.